Já jsem úplně, ale úplně totálně marnej, protože tohle to už je druhý video, ve kterém je zničený audio a je to čistě moje chyba. Omlouvám se, užijte si video. Poprvé mi to nevyšlo a tak jsem tady zpátky s dalším pokusem, s dalšíma 136 a dneska se pokusíme ulovit Crowa anebo Sandyho. Vítám vás u dalšího videa, moje jméno je Ogi a dneska tady máme další Brawl Stars, tentokrát je to 51. díl. A je tady toho strašně moc, o čem bych vám chtěl říct, co bych vám chtěl ukázat. Nevím vůbec čím začít. Začneme asi tímhle, no. Dámy a pánové, tohleto je iPhone 11 Pro. Přešel jsem totiž z tohohle 3 roky starého Asus telefonu. Ta změna je opravdu neskutečná. Já bych vám chtěl tímhle s tím krokem strašně moc poděkovat za veškerou podporu a za všechny ty ohlasy, za to, že sledujete ty videa, protože samozřejmě by tohle to nebylo možný. Já vím, že je mezi váma spousta lidí, kterým se to prostě nebude líbit, že prostě jsou tady lidi, kteří preferují Android, jsou tady lidi, kteří preferují iOS. A já to beru, je to super, každý si stojíte za tím, co chcete, kupte si, co máte rádi, nekecejte ostatním do toho, co by si oni měli koupit. Hleďte si prostě svýho. Já jsem vám chtěl jenom předat tu message, já jsem vám chtěl jenom hrozně moc poděkovat. Chtěl jsem vám to oznámit. Teďka už se mi nebude sekat telefon uprostřed hraní a nebude se mi ani vyvíjet, protože tohle to má prostě all day baterku. Takže je to neskutečně příjemný. Fakt jako totálně to miluju, dodávám to hrozně moc energie prostě do dalšího natáčení, protože prostě vím, že v tom telefonu bude i místo a že prostě se nestane, jako co se mi stávalo na téhle nádheře, že prostě najednou z ničeho nic došlo místo a mě se video smazalo samo od sebe, nebo takovýhle nepříjemnosti, bylo to hrozně moc a já jsem prostě teďka konečně šťastný. Takže vám patří veliký díky. Rozhodně vás poprosím, běžte na můj Instagram, dejte mi tam follow, protože na tomhle mi nefungovala přední ani zadní kamera skoro, jo. Téměř nefungovala, nic tam nebylo vidět. Takže teďka už zase začínám postovat na Instagram, začínám tam přidávat fotky, začínám tam přidávat storyčka a určitě se dozvíte něco víc z mýho osobního života anebo prostě něco ze zákulisí, co se mojí tvorby týče, takže ještě jednou běžte na můj Instagram, dejte mi tam follow, určitě nebudete litovat. Pokud chcete, můžete mi rovnou přihlásit odběr, protože jedeme na 150 000 odběratelů. Teď jich teda budete brát 140 000, já jsem si toho vědomý, ale já chci 150 000, protože 150 000 je prostě krásný milník, který ho chci dosáhnout. Takže pokud ještě nemáš přihlášený odběr, tak to můžeš jít domů napravit. Můžeš mi samozřejmě kopnout like pod video a to je ode mě asi všechno. Můžeš ještě navštívit popisek, tam jsou taky nějaký zajímavé věcičky. Nacházíme se na home screenu, máme tady Shellynu na Power desítce s oběma Star Powerama, pokud se nemýlím. A dnešní video bude strašně zajímavý pro mě, protože se zase budou dít obrovské věci s mým účtem. Mám tady totiž 7641 goldů a mám tady 324 gemů. Pokud by vás zajímalo, kde se u mě vzalo najednou tolik coinů, tak tady máte odpověď. Jmenuje se to Big Value typa, 4x to vyplatí, 780 krát 4. Nechci vidět, kolik to je, ale bože, já jsem někdy tak hloupej. Do prdala, lidi, do prdala. Je tam Crow, já to vím, ale what the fuck, co? 20 hory v jedný čestce, to si děláš prdel. Cože, oba našeli v jedný čestce. Počkej, já točím oferku, já teďka kupuju, zavři, to doklikám. Tohle byla nejvíc dobrá koupě. Jo, ty podmínky jsou hrozný, já jsem vlastně vůbec nevěděl, jestli to chci nebo nechci točit, ale řekl jsem si, hele, content, ať jsem kde jsem, ať je jakákoliv situace, tak to prostě musím natočit, takže jsem zapl nahrávání a vůbec jsem neřešil, bylo mi to úplně jedno. Tohle to byla teda oferka, která mi dala, myslím, že to bylo 8000 goldů, který už jsem částečně utratil. Dneska si teda otevřeme všechny ty čestky a budeme upgradeovat obrovský množství brawlerů. Já doufám, že z těch čestek padne hodně goldů, protože tady máme spoustu brawlerů, který půjdou na devítky, což je jakoby max level upgradeovatelný za coiny a pak už jenom čekáte na star powery. Takže, jak můžete vidět, je tady to strašně moc. Já prostě budu mít třeba z půlky vymaxovaný účet, co se poweru brawlerů týče. Takže fakt se těším, jdeme rovnou otvírat, nebudu to nějak zdržovat, rovnou tady takhle položím a prostě to jdu rychle proklikávat, jako vždycky. Co mi teda chybí? Počkat, já bych málem udělal chybu, mám tady teďka tenhle ten opening a samozřejmě já můžu rovnou upgradeovat nějaký brawlery, protože, jak můžete vidět, tak všechny star powery, které můžu dostat, už jsem dostal a tím, že teďka upgradenu,
nějakýho svýho oblíbeného brawlera na max, tak tím se mi tam odemkne Star Power. Takže určitě dáme třeba Poka, protože Poka je prostě skvělý brawler, za něho hrozně rád hraju. A už teďka jsem si zvýšil prostě, už teďka jsem si prostě aktivoval tu možnost toho, že mu může Star Power s Poka spadnout. Takže to je Poko, Barley je taky dobrý, Primo je taky skvělý, Colt je boží a Jesse je boží. A zbyly mi ještě nějaký coiny, ještě mi zbylo 1427 coinů, což znamená, že můžu ještě upgradenout na devítku jednoho brawlera. A opravdu chci upgradovat na devítku, abych prostě zvýšil šanci na drop tý Star Power, i když nevím, jestli tomu úplně pomůžu tím, že budou mít víc možností, ale to je úplně jedno. Dáme třeba Daryla, protože já mám Daryla hrozně rád. Hrozně dobře se myslím v poslední době hraje a konečně tam bude možnost mít nějakou tu Star Power. Takže jdeme otvírat 130 boxů, minulý bylo 160, takže to není největší openek na kanále. Ale pořád, prostě zamyslete se nad tím, 136. Vemte si, jak dlouho by vám to trvalo nazbírat normálním hraním. Já to mám samozřejmě zase přes tikety. Tak, chtěl bych rozhodně nějaký token doublery. Jo, to bych fakt ocenil v těch bonusech, protože to potřebuju. Já vlastně teďka snižuju jako možnost brawlerů. Teďka už začíná být hrozně lehký maxovat ten účet a dostávat powerpointy na brawlery, který chcete upgradeovat. Protože prostě čím víc max brawlerů já mám, tím míň možností na dostání powerpointu je, jestli mi rozumíte. Což znamená, že prostě jestli budu mít všechny brawlery na maxu a zbydeme jenom Leon, tak mi budou padat powerpointy jenom na Leona. To je prostě 100% šance. Dávám tomu prostě pár týdnů a mě se tady za chvíli ty brawlery už začnou opakovat a ten prostě už to strašně zúží ty možnosti. No jo, padej, pojď, zatím furt nic, 26 už je pryč. Spousta Leonů už tady padlo, s tom mám velikou radost. Protože Leona chci dát alespoň, já nevím, třeba na sedmičku, kdybych ho dal, to by bylo úplně boží. No a prvních 30 boxů je pryč, už mi zbývá jenom 100 a pořád nic, žádná Star Power, žádný brawler, není to hezký. Podíváme se schválně do shopu, jaký mám tentokrát šance, protože prostě pořád se mi zvyšují tím, že mi nic nepadá. A teďka už je ta šance 0,1460%, což je hodně. Já to říkám v každém videu, je to fakt zbytečný opakovat znova. Prostě si myslím, že mám vysokou šanci na legendárku. Fakt by mi mohlo něco padnout, protože já ty legendárky nechci skupovat, já chci prostě zažít takový ten pocit, kdy vám prostě ta legendárka padne, kdy se prostě zatočí ten brawler a vy víte, že jste si ho nekoupili z shopu, ale že vám prostě padnul a že jste lakr. To je přesně to, jak chci zažít, panečku. Šance je v jednom z tisíci boxů, se dá říct, a já prostě už jsem jich otevřel tady, já nevím, 300 třeba, a jsem furt bez brawlera, takže mi to hrozně mrzí. Ale jako šance je tam fakt úplně v každém boxu, takže ještě mám teďka 83 šancí na to, aby mi něco padlo. Když se tomu furt nedaří, jo. Jak jsem na tom s coinama, tyjo, jenom, no, 1300 coinů, to není moc úplně. Toho zase tolik nebudu upgradeovat. Token doublery, yupi, konečně dobrý ten. Yes, další, dvakrát po sobě, tak s tomu hrozně velkou radost. Token doublery samozřejmě napomáhají sbírání čestek a urychlování celkově příprav dalšího openingu. A nebudu muset skupovat, takže s tom velikou radost. 72 čestek, 71. Stále nic? Za chvilku budem v půlce openingu, já už jako nejsem ani nějaký smutný z toho, už prostě počítám, že jako nepadne nic úplně extra, když začínám točit to video, protože prostě už vycházím ze zkušeností, no. Jsem hrozně přesvícený, je to lepší. Tak, další token doublery, tak z toho mám radost, aspoň že ty token doublery padají, když už žádná legendárka, no. A to jsem se na tom úvodu tak těšil, že to hezky řeknu, že jo, dneska si jdeme ulovit Crow a dneska si jdeme ulovit Sandy a ono úplně jako nic extra se neděje, koukám. Ale jo, pořád je tady velká šance prostě, já co si pamatuju, tak i třeba z 20 boxů mi prostě padla jedna nebo dvě Star Powery, takže nemožný to není. Ale jako 48 boxů, bude za chvilku 2/3 openingu pryč, pořád nic. Ani ta Star Power. A to jsem si myslel, jak jsem tomu napomohl. Musí něco padnout, teďka, nebo jsem tu legendárku proklikl, že bych byl tak rychlej. 35 čestek, jestli jsem dobře viděl. A furt nic. Hlavně, že dostávám ty tikety, no. 34 čestek zbývá. Nic, ale ten Leon padá fakt všude, ten je v každý druhý čestce prostě. Rosa taky, Dynamike taky, to jsem viděl dneska 100krát. 27 čestek. Já doufám, že si pro mě Supercell tu legendárku nechává na tu poslední desítku, nebo na poslední 3 čestky, aby mě prostě zaskočil. Ale fakt, já se spokojím v dnešním openingu jenom s jednou legendou, slibuju, já prostě nepotřebuju v obě. Mně by stačila ta Sandy, ten Sandy, anebo by mi stačil Crow. Fakticky, já nejsem náročný. Ty brďo, já jsem fakt smutný. Já jsem fakt mega smutný, to není možný. To není možný, token doublery, no, to je super, no, já asi budu muset fakt udělat další opening. A třeba udělám ze 200 čestek, nebo já nevím, jako jak to mám ještě, co mám ještě dělat pro to prostě. Posledních 5 čestek, dámy a pánové. Poslední 3 čestky, jakou mám šanci teďka? 0,1611%. To je velký!
Pohni legendárko, pojď poslední dvě čestky a teď ty poslední mě překvapí. Kdybym bylo třeba tak 13 a točil bych Clash of Clans nebo Clash Royale, tak se teďka zvednu a budu se tady obejít, skočím za kameru a budu křičet. Ne, já už jsem vyspělejší, já si jenom buchnu do stolu. Kurv, mám 3100 goldů a mám prostě skoro všechny brawlery na maxu. Dámy a pánové, mě chybí 20 powerpointů na Dynamika, bude na maxu. Mě chybí 23 powerpointů na Broka, bude na maxu. Spousta tady těch brawlerů už na maxu jakoby jsou, co se těch upgradeů týče. Pen tady toho taky má dost. Karl by chybí nějakých 200, prostě taky je na osmičce. Lidi, já mám skoro maxlej account, to je hrozný. To je strašně zvláštní, ty brďo. Ale jdem upgradenout Leona. Na něm mám 702 powerpointů. Tak ten, mám ho na 4. Tak ten půjde na 7 tutově. Možná tam bude 8, ale to si nejsem jistý. O kousíček, o těch 60 powerpointů to nevyšlo. Ale mám Leona na 7, čehož mám velikou radost. Protože já prostě hrozně na upgradu legendárky, to je snad jasný. Mohl bych teďka vymaxovat ty brawlery, ale já momentálně využiju těch míň nákladných upgradeů a prostě se pokusím brawler dát spíš na 7 nebo na 8, než na 9. Takže prostě máme tady třeba Gina. Takže teďka se z těch brawlerů budu muset vybrat jednoho, který ho dám na 8. A bude to bez nějakého složitého přemýšlení, OK, už složitě přemýšlím a kazím to. Je to Bibina, dámy a pánové, skvělá brawlerka, zaslouží si jít na tu 8. A tohle to byl upgrade, tohle to byl posun účtu. Wow, OK. Takže tady ještě 9, je tady ještě teda 9 brawlerů, který můžu nějakým způsobem upgradenout. A mám raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 brawlerů na maxu. Nepočítaje teda to, že nemají star powery. Tak mám 10 brawlerů na maxu. Jsem hrozně rád, že odpovídáte. A že když řeknu, ať napíšete koment, že ho prostě napište. Pochlubíte se ostatním, jak jste na tom vy v tom Brawl Stars. Protože v minulém videu jsem řekl, povězte mi, kolik máte pohárku, jak se vám celkově daří. A tak, a je tam 1000 komentářů. 1000 z vás si našlo ten čas, abyste prostě napsali ten komentář a pochlubili se. Tak to udělejte stejně a schválně mi napište teďka pod tohle video, jestli máte nějaký brawler na maxu. I když by byl jeden, prostě se pochlubte, pokud jich je 50, pokud jich je 29, tak mi to samozřejmě můžete napsat taky, ale věřit vám to nebudu. Přemýšlím, jestli si chci dát ještě nějakou bitvu. Chci s někým, koho jsem dal v dnešním videu na max, takže buď to bude ne, už mám vybráno, je to Leon. Ten šel v dnešním videu úplně nejvíc levelů nahoru a je teda na power 7, takže jo, budu hrát teďkonc s Leonem. Hraju teďka na Wi-Fině, což je největší hokus pokus, protože prostě iPhone mi funguje líp než tady ten Asus. A opravdu, i když hraju na Wi-Fině, tak se mi prostě Brawl Stars po většinu času, neříkám vždycky, ale po většinu času se mi neseká. Nevím, na co tady čekal cápek. Musel jsem ho prostě zabít dřív, než by zabil on mě. Takže jsem to takhle krásně využil. Leon dává fakt jako znatelně větší damage, než co si pamatuju. Měl totiž na začátku problém s sundat Česku na 3 výstřely, teď to dává úplně s přehledem, ještě může párkrát minout. Na 4 powerpointů bych už je schopný Česku sundat na 2 výstřely, což je prostě úplně ten nádherný. Schválně vám to ukážu. Jeden výstřel, druhý výstřel a je to tam, parádní. A na co čeká tady ten 8-bit? Hele, já chci sundat a sundala jsem ho. Ty brďo, on je fakt silnej teďka. 7. park whip je můj. A běhá tady bow, já se asi zneviditelním a naběhnu tam mezi ně. Schválně, pokud tam někoho najdu zajímavého na zabití. Zabiju bowa. Mám 9 a nějak se pokusím zabít i tady toho Barleyho, ale on mě bude bobíhat, on mě zabije takhle. Hej, on mě fakt tímhle tempem zabije. Ne, dobře, hrajte si tam s tím pokem. Já si myslím, že pokud budu teďka stranou, vyhýluju se a budu hrát trošku a budu toho hraní trošku víc přemýšlet, tak bych to mohl dotáhnout. Uho, tak bych to mohl dotáhnout na tu výhru. Jediný brawler, který se v tuhle chvilku bojím, je ten poko tamhle dole, toho Itbita se nebojím jako ani trošku. A teď on nečeká, že vylezu tady hnedka, takže ho prostě dodělám. Dobře, nebo půjdu stranou a vyhýluju se a počkáme se poprvé tyhle dva frajerce. S tím, že jo, boost mu zničil, tak pojď, já jsem se tam ještě von dostřelil, Leon, takže se nabil. Takhle, já mám nabito, jdu nahoru do křoví tady. Já jsem takový tatar, pane bože, já se tam ještě ukážu, no tak to ne, tak takhle to nenechám, jdeme si dát další hru. A stejně jako v minulém videu, mně přišlo, že se to osvědčilo, nebudu tuhle hru komentovat a schválně se to dotáhnu až na to první místo. Prostě to bude takovej tichý gameplay s hudbičkou.
Yes! Yes, vyšlo to! Ta super abilitka byla úplně perfektní a já jsem přece jenom v dnešním videu tu výhru dal. To je ode mě všechno, já jsem šťastný jako lečo, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za sledování dnešního videa, pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat, navštivte popisek, nebo prostě jenom přihlašte odběr, dejte mi like a koukněte se třeba na ten Instagram. Děkuji vám hrozně, že jste se koukali, mějte se krásně a ahoj!